Čus. <tějí> to to šlajství, mě, <tějí> Tak, další díl na Vyáku je tady. Netradiční, speciální. Ty jsi už byl hostem vlastně. Ale teďka je opravdu velmi speciální příležitost. No a tak je to speciální místo, kde se vlastně nacházíme? Nacházíme se u mě v garáži, říkám tomu menscape. Je to uh, garáž, do které by se měl dělat auta, ale auto tady v životě nebylo. Jsou tady jenom kola, rybářské věci, uh, meny mini posilovníčka a je to vlastně takový můj sklad a moje místnost, kam se já zašívám neustále. Útočiště. Yes. Dneska jsi tady jel nějaký intervaly. Jak se ti jelo dneska? Dneska se mi to ať bych rád řekl, že se jelo nádherně, tak se mi moc nádherně nejelo, no. bylo to bolestivý, ale je to taková ta součást a trošku jsem si poplakal a už jsem ale z toho venku a jsem rád, že jsem z toho venku. No já jsem právě vždycky překvapený, že uh, prostě pořád tak makáš, Jakože, že pořád, pořád tě to baví? Uh, no, dneska mě to ráno hodně bavilo. A mě to musí bavit. Ne, ale makám, když nemakám já, tak makají ostatní, takže, takže to si vždycky tak nějak jako říkám a, a snažím se a tomu, nebudeme si nic nalhávat, mám před sebou poslední roky kariéry, jako už posledních asi 10 let takže, takže z toho chci vymáčknout co nejvíc. Na to byl specialista vždycky můj kamarád a kolega Radim Kovaček, který říkal poslední sezóna, poslední sezóna, říkal to asi 15 let, takže tímto Kováčů zdravím. A takže jsem to od něho přebral, a, ale neříkám poslední sezóna, ale snažím se, jak říkám, no, furt prostě do toho šlapat, tak abych byl schopný konkurovat těm ostatním mladěchům. Mně se právě líbilo, když jsi dávno, jak jsi mě řekl, když jsem tě viděl v nějakým strašným dešti a plískanici, že jsi prostě trénoval a já říkám, ty vole, v takovém prostě počasí. Říkáš, no, ostatní netrénujou, já jo. No, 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 no tomu, To, se, ale... to se, to se mi líbilo tady toto a myslím si, myslí, že lidi by neměli, nebo já nevím, sportovci by neměli chodit jenom trénovat, co stejně i o rybářích, že když je hezký počasí, když je prostě pohodička. Je to tak, jako prakticky simuluješ vždycky ty závodní podmínky a jsou prostě dny, kdy, kdy, ti ten prostě celý závod prochčí a jedeš v nepěkných podmínkách, v nekonfortních podmínkách, nic přes brýle nevidíš, jsi celý mokrý, takže ono je dobrý si to jednou za čas takhle obnovit a refreshnout, tak je to hnusný pocit. OK, no ale dneska jsme tady kvůli speciální příležitosti a to je tady ta plaketa. Podařilo se něco neuvěřitelného, protože my se tak pořád štichujeme, že jo? prostě jestli ty se dostaneš do rybářského časopisu, jestli jo? já se dostanu do cyklistického, Víceméně, hmm. více vlastně se nám to oběma podařilo, ale tobě se podařilo teďka opravdu majstrštík, protože ke svým titulům mistrů světa a mnohonásobným vítězům, prostě vítězstvím ve světovém poháru ve Four Crossu, přidá zde facto takový neoficiální mistrovství světa v lovu kaprů. Na Madině nebo... Ono je to vlastně jako oficiální. oficiální. Ono je to, je taky to, prostě mistrovství světa v kapražně World Cup Classic, je to taková, já bych za sebe řekl jako z pozice kapraře, nebo jak, ty na, jak nám vy říkáte, kaprolásky. Kaprolásky, přesně tak. <laughs> Trošku jsem se bál toho slova. <laughs> kaprolásky. Uh, tak uh, jako z té pozice naší, tak je to uh, takový nejtěžší, nejprestižnější závod. Samozřejmě můžeš vyhrát balaton, což je wow, jako brutální. Ale co se tý, týče té obtížnosti, toho chytání té přesnosti toho prostě, jak seš inovativní, tak to prostě dokážeš jenom na BCC. Berete to prostě jako absolutní. Pro mě je to top úplně strop. jako top strop. Jako, ja. A musím říct, že ten letošní ročník to potvrdil, ta náročnost toho chytání byla brutální. Uh, ty podmínky, které tam vládly, byl fakt jako čistokrevný. Metal a uh, měl jsem tam chvilky, kdy i já, když jsme měli prostě na kontě ty velké ryby, tak i já jsem se tam zesypal párkrát a říkám, ty vole, já už tam nejedu prostě, to už je fakt jako všechno špatně, uřezané, všechny pruty, plovoucí, travnatý ostrovy, brutální vlny. Uh, K tomu se ještě dostaneme. Mazec. Ale důležitá vlastně věc je, že uh, pro ty, kteří náhodou sledují tento prostě díl podcastu, by nevěděli, tak vy jste to vlastně s Korbecem vyhráli. Přesně tak. To je Proto prostě... Je daj... Proto je tady ta plaketka. <laughs> to je vlastně Proto ten je nejdůležitější vlastně mesičnej tohoto podcastu. A jak se k tomu jako jste se dopracovali, to chci probrat tady v této epizodě. Vy vlastně, to se koná ve Francii, Madýn, mm -hmm. jo, prostě těžká voda, vy tam jezdíte roky, kolikrát jste tam vlastně byli? Hele, my jsme tam byli letos po devátý. Po devátý? Takže dá se říct, že po těch devět let to prostě byl pro nás takový jako sen a teď se stalo takový to dream come true, jako, že prostě fakt se to reálně stalo, furt to jako teďka je to kolik týden po akci, a, nebo deset dní, nebo kolik vlastně, já nevím. A pořád tak to furt zpracováváme, furt to no, jako zpracováváme, no. furt jako si jako uvědomujeme to, jak to je pro nás hrozně velký. Jo. A uh, ona ta voda sama o sobě, ono, i když tam jdeš chytat jako mimo ten závod, tak tam ulovit kapra je prostě fakt písemka. Jo. A, a v tom závodě, když tam máš prostě 106 týmů proti sobě, tak je to 106 násobná písemka. Jo. Takže ono to vlastně to je to vlastně uh, rezonuje i v našem Mužském světě, protože tady máme spoustu, spoustu uh, muškařů, kteří a jako jich chytají prostě kapry. Mm. A vlastně teď, jak jsme měli o víkendu první ligu, tak uh, za mnou lidi chodili a říkají, ty vole, ten Bráka, ten to nahrval <laughs> s korbecem. Což je vlastně strašně uh, jako legrační, že uh, já jsem si myslel, že ti muškaři jsou hodně jako tak uh, konzervativně tím svým směrem zaměření, hmm. ale ne, prolíná se to a prostě ať už Luboš, nebo David Sokolovský, nebo Jarda, Adam Mladší, jo, tak ty okamžitě ty vole, tak to je drsný, že to prostě tam pokropili. No. Jako, ja. Hle, ono je to asi strašně důležité, je to, že pro nás to není jako nějaká práce nebo něco povinného, pro nás to prostě strašná vášeň a zábava. A my jsme se rozhodli už spoustu let naspátek, že tu zábavu a to naše jako kdyby nadšení do toho sportu se budeme snažit co nejvíc jako lidem přibližovat a přenášet. A pro mě je právě, když jako děláme ty Insta a děláme ten náš v online přenos, tak my se fakt jako snažíme těm lidem předat ty informace co nejvíc reální, jak doopravdy jsou. Jo, tak jako ten Instagram váš je samozřejmě famozní, kdo nesleduje Carpriders, a tak by měl začít sledovat. A protože vlastně v dnešní době se na těch sociálních sítích hodně volá po autenticitě. Jo jo, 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 Po té opravdovosti potom. Absolutně. A to vy tam s Korbecem prostě máte, kromě teda jako nějakých těch videí, co jsme dělali jako jo, jo. Reno Reigns a Bobby Six Ale... Ale to bylo taky autentický, že? Bylo to autentický, ryby nebrali, byli jsme prostě, bzíkalo nám, takže, takže jsme dělali věci, které jsme dělali a bylo to super, jako byla to zábava, hele ve finále tam bylo vědět, že i když jako nám to nebere jsme vůbec, jak si to užíváme. A to je právě jako to celý gro toho, že my prostě jsme u té vody a baví nás to a žijeme tím, snažíme se přijít na to, jak ty ryby, ryby přelstít a předáváme to těm lidem a mě strašně třeba, jako pro mě je obrovská satisfakce to, že já tady mám kluky z kola, který vůbec ryby nezajímají jo, a, a tím mě prostě říkají Hele ty vole, já jsem normálně ten pátek před tím jako finálkem, jako, tak já jsem to sledoval normálně. Žena na mě byla nasraná v noci, myslela si, že si píšu s nějakýma bábama, já jsem si refreshoval váš Carpriders kanál. Prostě jestli jste něco chytli, nebo jestli někdo ostatní něco chytl, nebo jaká je situace, a strašně se tím žili. A to je pro mě úplně jako takový fakt jako wow a jako mission complete, že, že, uh, že třeba to děláme dobře. No. Jo, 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 jako vím taky o spoustě lidí, že prostě to sledují, jo, že ryby nechytají, ale prostě baví je to. No a je pravda, že to vaše kapraření, ono to kolikrát není jenom o těch rybách, že jo? Hmm. Že prostě vy to máte takové jako kemping z Jo, náplní. jo to říkal že včera, jo, jo. Ty já, říkáš jo. vlastně kemping s přidanou hodnotou. S přidanou hodnotou, no. <laughs> protože se tam zároveň vaří. Když jsem viděl teďka fotky, co jsme mi ukazoval včera, Zase ze sterstu, her. Jo, jo, jo. Jak tam prostě si vyváří prostě jo, to už... a báče a prostě cibulečka prostě všechno. To už jako kluci je do takovéhle brutále, to jako je to součást té kaprařiny, my to úplně jako do takového brutálu nejedeme, protože se furt jako snažíme jako mnohem, mnohem víc jako věnovat těm rybám, protože to je stejně ve finále ta naše jako hlavní mise, že chceme přelostit ty kapry, chceme uh, být nejlepší, a o to nám hlavně jde, takže, takže tam prostě trávíme spíš jako čas tím, že, že studujeme mapu, koukáme prostě na vodu, řešíme návazce a, a když nám to nebere, tak jsme brutálně paranoidní a, a vymýšlíme si scénáře, které se vůbec nedělou, neexistují a, a strašně jako se tím jako napumpováváme možná k těm výkonům a, a řešení té situace, aby jsme fakt jako něco chytli. Jako no. jo, no, prostě no. zažil jsem vás na tom balatonu několikrát a. No, jste pacienti prostě. No, jsme, no, jsme, jste, ale. Jste prostě pacienti a, a já jako znám samozřejmě i z muškarského světa nějaký takový pacienty, kteří prostě fakt jako přikládají důležitost věcem, které si myslím, že vůbec důležité nejsou. No. Ale vlastně ve no. finále ten váš výsledek, ať už letošní, prostě Madin, anebo dva roky na spátek třetí místo hmm. celkově Balaton, to potvrzují, že prostě jenom takový magaři můžou. Ale je to, je to souhrn těch detailů, který vůbec nedávají smysl. Tak Ale když je načítáš na sebe, tak vlastně to jako smysl třeba jako dává. Jo, ozaj, teda, jo je to, prostě, je to prostě jsou to ty pucle a, a, jako je to tak, jo. A já si myslím, že, a, že na těch jako přenosech to lidi jako vidějí a, a, snažíme se fakt. A, jako prostě už, jako je to samozřejmě už teda jako extrém, jo. že třeba v té Francii tam nemáš tolik záběrů, tak to všechno musí být perfektní, pokládáš do malých prostě prostorů mezi traviny na takovýhle jako prostě místečko, kontroluješ to kamerkou, jestli je všechno no jako položeno. jako, jo, jako jedeme už teď jako jedeme most. tu kamerku jako neprezentujeme venek, aby Aha. lidi moc neviděli, jak to vlastně děláme, ale ale prostě jedeš už jako extrém, no. A tam kor na tom marínu to strašně záleží, aby to tam prostě leželo správně, protože... Pojďme po pojďme stopách vlastně celého toho letošního závodu. Vy jste tam jeli trošku dopředu, tak já vlastně probíhala ta vaše příprava. Vím, že tam byl nějaký ne incident, ale že se obáváte do Brmana, tak kdo ne, je dobrman, to mě zajímá. Pojďme, pojďme postupně. Vy jste vlastně měli velký, velký člun, ze kterým, na kterým jste nějak bydleli. Ale my, my jsme jeli předtím asi tři dny si zachytat ze člunu. Uh -huh. uh, to chytání ze člunu je tam hodně limitované tím, že ty můžeš chytat pouze uh, přes den. Jakmile se setmí, tak musíš přijet do přístavu, zakem být přístavu a být tam A Setmí se je jako stanovený nějak západ. No, to slunce. jsou právě jako slovní hrádky trošku. No. Je. To jako prostě, jak zachází slunce, no jenže to slunce zajde a ještě je 20 minut světlo, takže jako když zajde to sluníčko podle toho času, který jako udává prostě internet správně, tak by měl už jako vyrazit do přístavu a být v přístavu. Okay. Takže my jsme so samozřejmě jako takhle řešili a, a, teď se dostáváme k tomu Dobrmanovi. Dobrman je a, madinská legenda, je to vlastně místní porybnej, který tam je... A to není jeho reálný jméno? No, nechtěl by se jmenovat Doberman, ale já si myslím, že, by ho, že to je jediný člověk, který by ho měli přejmenovat jako na Dobermana. Ale, ale, je to jako, ten už má jako, už, už i jako mezi jinýma národama, už jako se začíná evidovat, že Doberman, Dobermana, vzniklo to od nás s Korbecem, kteří vlastně jsme s ním měli ty první, jako kdyby takový setkáníčka, už v tom roce 2017. No a on vlastně ve finále ti tam jako kontroluje, on je mega jako solidní, férovej, ale strašně striktní a on prostě přijede, bum bum bum, všechno prostě musíš mít jako úplně perfektně naladěný. Já když jenom slyším ten jeho motorák a on jako přiletí, vždycky on letí prostě normálně tam letí kilem klidně, aby byl rychle u tebe, zabrzdí, zasmikuje, abys nestihl vůbec nic udělat hmm. a je u tebe. Takže já třeba jsem prostě, jak ho slyším ten motorák, tak už mám nasazenou vestičku, takhle Povinnost? Jo, no je, no. Je. A já jsem třeba neměl poprvé, takže mě zjebal za to. Já říkám, že, oh, pane bože, já jsem si se zase poslal proti sobě. A už tam stojím a už moulám ty noty takhle v rukách a už jako, mu je dávám. Takže fakt jako uh, přirozená autorita level tisíc. A když jsme u těch not, uh, nezapomeň potom další, jako pokračování s Dobrmanem, jak to tam je vlastně s notama? Uh, tak noty si normálně... Uh, internet, koupíš? Uh, koupíš na internetu, problém je ten, že se nedá platit českou kartou. Musíš mít jako se za zahraniční kartou. Ne, nikdy jsem to nikde neviděl, ale musíš mít zahraniční kartu z Evropské unie země. Takže okay. prostě z Německa, z, prostě z Francie, tak musíš platit od tam. Anebo, takže voláš, voláš kámošovi, jo, nebo většinou to za nás platí Jumbo, takže děkujeme Jumbo. A, a, ale jinak prostě to tam můžeš jako fyzicky vyzvednout, ale trvá to, otevíráš v 10 ráno, má jenom do 3 odpoledne takový komplikovaný yeah. To samozřejmě jednodušší, že nemusíš jezdit přes celý jezero, to někde jako vyzvedávat. Takže, takže žmouláš noty, Dobrman Žmoulám u mě. noty, Dobrman u mě. Zjebávačka, samozřejmě všechno pak jako proběhlo, jsme měli jako naladěný, jsme na byli na chystaní, ale co je ta jako největší věc, my jsme říkali, ty brdě, že bys nám jako jednu noc to prostě jako hezli přes noc, tam prostě zůstat a hecnout to, ale jako ten risk je brutální, protože vyloženě nám řekl, že je to konfiskování celé výbavy, 5000 euro pokuta a lifetime prostě zákaz na Madin. Jo, takže prostě nikdy, nikdy už nemůžeš třeba VCC, nemůžeš jet nikdy už pak. Hmm. A protože k tomu potřebuješ noty. Takže my tak jako slušně jsme si jako vždycky popakovali, prostě těch 40 minut jsme zbalili ty čluny, Voser, jeli jsme do přístavu, tam jsme dojeli. A Norma je se zhaslo, a Norma je Korbestaměř. Já jsem byl ještě na vodě a táhl jsem ten člun a jsem se tam hledal, jestli tam třeba přinávané jsou nějaký místa, protože <coughs> říkám, prosondu si to tam. A najednou korbe na mě, je halogen, halogen, jede ty vole do Brman, A Norma je do Brman prostě 10 večer, normálně na člunu, letěl za náma, přilítl halogenem brutálním na nás. Zdarma, jo. <laughs> Už vyspal? Dobrý. Dobrý. Takže tady sedni k nám. A... No, takže za náma, za náma jakože, jakože přijel. Tady jsme nemysleli, aby si sedl. Běž do své boudy, běž, do běž své pleky, boudy. Místečko. Běž místečko. Teďka no, nevíš, co? Mazej místečko. Nech to, to je Red Bull, to napíš. No běž místečko. Aha. Doufám, že to počůrá teďka. Ne, ne, ne. No, nicméně, uh, nicméně teda na nás nalítl s tím halogenem, úplně brutálně nás vysvítil. Já jsem teda naštěstí už byl teda, jsem stál na vodě, ještě na broďáky A já říkám, ty tak co on nám řekne? A on jako, ne, úplně v pohodě, v klídečku, dobrý, jako chytli jste něco? A říkám, ne, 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 o, já jsem si zase jenom přijel zkontrolovat, dobrý, a odjel pryč. A říká, ty tak to si nás takhle přijel zkontrolovat. Říkáme, říkám, hustej, tak to už zítra neudělá. A zase. Znova. Znova tam byl, a třetí den to završil tím, že jako že teda na čůne přijel, mmm, tak už nám asi důvěřuje. A najednou se vyřítila z lesa dáčia, zase o půl tů, a dobrman, ze břehu. Musíš je tři kilometry po, po, roztřískané cestě, obě celé, obě celé jezero, on Nechci si pro nás přijel. Takže on jako fakt jako je bourá, který... Hmm. Jako uh, takhle, ono tam nechytá tolik rybářů, protože on všechny vyštípe jako až tak. Jako... On všechny vyštípe, on jako je prostě vydrtí. A není to kontraproduktivní pro ten revír, jako není právě. prostě jako ne. nevydělávají peníze. On, oni asi to jako není nepočí... jako komerční, ne, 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 ne. No. oni chtějí prostě jo. jako aby tam měli ryby klid. Je to přírodní rezervace obrovská, takže no. takže on jako vlastně je to těžký tam chytat, ty podmínky jsou brutální, můžeš jenom přes den, smíš jenom 30 metrů od lodi, nesmíš dál, což je úplná šílenost jako. Počkej, o té lodi. Ty nesmíš jako... zavážet dál než 30 metrů od lodi. To trošku nedává smysl, ne? Prostě? Nedává prostě, no, ale takhle to je a proto tam ti lidi nechtějí jezdit a proto prostě ti, co tam jako jedou. Jako sem tam můžeš trošku jako zariskovat, jsi jako na tenkým lidi, ale máš proti sobě jako úplně jiného soupeře, než jsme zvyklí tady. <laughs> Napálavě jako. na bych řekl, že teda už jako, jako brutálně do toho jdou, jo, ale jako tohle to je úplně jiná liga, to je, to je soupeř, který jako tě dokáže ulovit. Tě, predátor. Se na to je, to je prostě dobrman. Okay. Ten tě vyštípe. Takže tři dny příprava s Dobrmanem v zádech, nicméně něco se podařilo jako vyzkoušet. Randa byla, že ty pegy my je známe. Je to peg 54, 53, 53, 54, 55. Paradoxně je to jeden z pegů, s náma bojoval o celkový vítězství až do poslední noci. Kde jste jako chytali? Nebo my jsme uh, chytali na lodích. Jo, jo. A, ten, a přímo na těch místech, kde jsme chytali na lodích, tak oni pak chytali ten závod a bojovali s náma o první místo. Jo. A, a to byli říkám, Slováci nebo... A to byli Rakušáci. Rakušáci. Nebo Němci nebo něco takového. Ale každopádně, každopádně, problém byl v tom, že ta zóna je u přírodní rezervace, kde ty ryby prostě výjíždějí, najíždějí uh, do té rezervace a ty je tam odchytáváš a oni tam najíždějí prostě v noci. Jo. Jo, je přes den ne, takže my jsme přes den vůbec nic neudělali. Navíc, když na Marin přes den svítí sluníčko, tak ti strav vědou prostě líni, který to furt drtěj. Yeah, Dáš ještě. tam dvě velký čtyřiracetky kole, prostě úplně obrovský, prostě takovýhle hromady něčeho, to vypadá krmítkou spíš. <laughs> a oni se ti na to stejně pověsej. Takže já jsem dělal prostě denně třeba 10 až 15 línů. Korbe, korbe si dělal trošku míň, ale taky dělal. A vlastně a měli jsme k tomu ještě pak jedno nějakého metr 20 sunca. Hmm. A jinak jsme vlastně neudělali, neudělali jsme kapra, protože prostě ty kapři tam jezdí v noci a nemohli jsme to riskovat s Dobermanem prostě za záhadama, no. Takže, takže jsme to zabalili a jeli jsme vlastně pak uh, už na losování v sobotu. Uh -huh. a Kolik týmů tam je vlastně? Hele, týmu je 106 týmů. a... Uh, a to je standardní 106 vždycky? Nebo jo, se 106 se vždycky, vždycky 106 vždycky. Já myslím, že příští rok jich bude míň o dva týmy, protože tam byly problémy s nějakýma dvouma pegama, takže si myslím, že to bude zmenšovat ta kapacita. A je to správně, a myslím si, že je to 106 týmů ze 40 zemí. Mm, to je hodně. Takže dobrý. 106 týmů, startovný? Startovný uh, Myslím si, že to vychází na 2000 euro. Takže nějakých 50, prostě taky. No. Hmm, hmm. Nepříjemný. No. no a poměr zase části Asi... posádky a zahraničí, protože vím, že jsme, jsem to počítal letos na Balatonu a tam bylo. Uh, kolik bylo týmů letos na balatonu? 250? 250 týmů. A, a 95 letos... bylo českých. No, český. no hele, uh, tady, tady vůbec jo, tam uh, jako Madin je strašně specifický v tom, že je to fakt strašně těžká voda, technicky náročná voda. Na balatonu prakticky ty můžeš přijet, ty to prostě vytáhneš na těch 500 metrů, na který to prostě skoro všichni vytahujou, mm. tam je to skoro všude stejný až na pár míst. Tak tam jako nemusíš jako nic jako vymýšlet a prostě chytáš, máš mm. nějakou strategii a tu jedeš. Ale tady je to... Tady je spoustu jako proměných, spoustu otazníků a musíš být fakt jako koumák a je to strašně těžká voda a Balatony je o, já nevím, prostě můžeš denně chytat až 30 kaprů třeba, jo? Hmm, hmm. Tady prostě, když uděláš za ten týden, když uděláš jako a čtyři kapry, tak seš král. Pět kaprů, tak seš pán Bůh. A vy jste udělali? Jsem udělali čtyři by byli polobohové. <laughs> I, ale i s tím se dá vyhrát. <laughs> no tak jasně, tak tam, tam, se jede teda jako vlastně výsledek. Tři největší ryby. Tři Tři největší, největší, ryby, no. A my jsme fakt jako to měli situovaný tak, že jsme to všechno jako upravovali tak, aby jsme jako šli po těch velkých jenom. Jo. My jsme no, uh, mě jako lajkovi vysvětli, jak se to vlastně dělá, že se jde po velkých. Když jste stejně v tréninku A... chytali líny. Já se, sorry, já se ještě vrátím k těm týmům, no. jsem jsme neřekli, kolik tam je vlastně ten poměr těch týmů. 106, Takže no. jsem chtěl říct, že, že, to je těžká voda, musíš k tomu mít nějaký svůj vztah, je to náročný, není to moc o tom vlastně ve finále, to není tolik o tom chytání, protože ty prostě nechytneš tolik ryb, jo. Takže no. ten zážitek jako wow, ty tahám kapra za kaprem, tam ještě. není, jo. Na, na to, že to ještě... Takže já si, já si myslím, že z Čech je tam do deset, šest týmů, jo, jo. Šest týmů. A, a je to ale zase zajímavý v tom, že ta atmosféra je strašně jako, ta crew jako Česká je tam strašně jako spjatá strašně Komplým, jako fakt, jo. jako jsme úplně všichni spolu jo. a je to strašně jako hezký a, a pro mě to má jako tu srdcovou hodnotu jako mnohem jako ještě kolik vyšší je tam, kolik jako. je tam Nikláku? Týmu od Karla? Hele, jsme tři. tři jsme tři, Fistěch. je to vlastně uh, my, Karel samozřejmě a k tomu Robert Rizman z Brna. Okay. To si myslím, abych někoho nezapomněl, Ale jsme takové no, tři ja, ja, týdny. No. A všichni jezdí ve třech, jenom vy jste byli ve dvou? Uh, jezdí ve třech i ve čtyřech. Jezdi, ve čtyřech. No. A tam uh, je to jak na Balatonu, že dva chytají, třetí je břehovej a může tahat, nebo jak to tam je? Tam? Jo, může, může, jako tam se tam se netahá ze břehu nikdy. Mm. Jo. Musíš jako vždycky na loď. to prostě jako tam jsem jako neznám místo, kde bys vytáhl něco ze břehu ale uh, máš tam vlastně takhle, jak to říkáš, no, že jako můžou jako vlastně všichni tři jako v rozpoři... na loď můžou, na loď můžou jo, jo. Okay, jo, jo. a máš ten samozřejmě rozdíl, když máš dva hráče jenom, dva rybáře, tak, uh, tak můžeš mít jenom jeden člun, ne dva čluny, Aha. což je náročný, hmm. jo, takže když si plavou traviny, a máš šest prutů, který se ti tam prostě na to pověsí trávy, tak je to náročný. A nemůžeš jako to jít pomocí vyprostěvat jako ještě s třeba za, na, zároveň, protože je pravidlo, že vždycky ten jeden rybář musí být na břehu. Takže jsi v tom sám. Ty. Jsi v tom za svoje jako brutál. Jako. Je to fakt, jako řekl bych, že jako vyhrát VCC a když to vyhráš ještě ve dvou, tak je to jako přidaná hodnota brutál. Hmm. Jako je to hmm. fakt jako Dobrý, jako mám z toho velikou radost, velikou radost. No viděl jsem, že vlastně e, jako úplně takový nesmyslný pravidlo, že se nesmí na loď jako v broďácích. To je strašný, to je strašný. Což jsem vlastně, vlastně vůbec nepochopil. No, hele, tam A vlastně jsi... ten proces musí být složitý, ne? Protože loď máte zaparkovanou od no. řehu, ale tam, tam, máš prostě třeba některé místa, má, že musíš jít 20 metrů ráko sem po pás ve vodě. Já nevím, jak bys to prostě dělal, jako, jak bys se zjel ze břehu. Jo? To prostě jako nejde jako tam kličkovat a stojany musíš mít až zatím, že jo? Takže ty, jako, jak bys to dělal. A jaký bys... je vlastně důvod, toho, že nesmíš mít vodět. bezpečnost, jo? Ale oni sami všichni hrajou na to, že bezpečnost, bezpečnost, ale ve finále pak tyhle, tam má být dávno boatben a, a, vlastně ani ten boatben ne A pak si tam jako někdo stěžuje zátok, ze zátok, kde prostě ty vlny nejsou, že jako je to vlastně v pohodě, tak oni to pustí a řeknou ti, ale tak na tu vodu jeďte, jak uznáte za vhodný, hmm, což je podle mě teda jako trošku, nejde úplně ruku kruce, k těm broďákům a s tou bezpečností, tak. takže uh, my co jsme se bavili s Rosem, s tím hlavním organizátorem, tak ten říkal, že na příští rok ty broďáky zrušej, dřív to by bylo i na Stersku, ale Stersko je samozřejmě brutálně inovativní a ti jako jdou s dobou a, a změnili to samozřejmě, hmm, jo? Hmm. tam už jako ti Angláni tam jsou, to má obrovskou historii, 26 ročníků a jsou tam už takový trošku starší jako kusy, a, starší kusy a, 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 samozřejmě oni říkají, jo, my jsme takhle před 20 rokama jednou spadli do vody a bylo to nebezpečné, že se k šandou zahákneš prostě za motor nebo něco, ale máš ještě vestu, že jo, můžeš se vestou zaháknout. Tam, jako, myslím si, že, ta, že ty broďáky tam jako nehrajou jako vůbec jako roli v nějaké bezpečnosti. Navíc já jsem se teda nechtěně asi dva měsíce spátek převrátil na Pálavě, asi 150 metrů od břehu. A byl jsem v Proďákách hmm, a musím hmm. říct, že jsem teda celou cestu spátek doplaval. táhnul jsem za sebou člun, který jsem měl malý, to byla jako moje, moje chyba. Já jsem v bouřce a s mikročlunem, který vůbec na Pálavu nepatří, tak hmm. jsem vyrazil do toho. A, a myslím si, že mi to nějak neomezovalo. To je Pohoda. Pohoda jsem, pohodičku, Dal jsem si ouško 150 metrů s člunem za sebou a dobře. Ono Ono se jako říká, že prostě my s tím máme docela velké zkušenosti muškaři, že občas Jasný jako no. se koupeme a no, plaveme. No, no. A ono v že kdy vcházíš do vody, tak vlastně ten vzduch z těch broďáků jako vytlačuješ. Mm. Může být problém, že spadneš jako do vody v, v broďácích z zlodě a ten vzduch nevytlačíš, že by tě to teoreticky mohlo otočit nohama nahoru, ale to teoreticky. teoreticky za prvé, Máš vestu, tak nemůžeš. Za prvé, a za druhé prostě neměl by být opasek nikdy zatažený, ale vosý pás. by tam měl no, být prostě. To, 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 my ne, to my nemáme na broďáka, V Okamžiku, toho. kdy prostě vy vlastně opasek ne. vůbec nenosíte. Ne, ne. Takže ta voda, když ne. tam spadneš, ten vzduch se okamžitě no, jasně, vytlačí. Jasně. Jako jo, prostě, no. Děkuju, já si myslím, že jak já jsem spadl, já jsem možná trochu měl ten vzduch, ale mě to naopak normálně připadlo, že mi to nadnášelo. Mě to mě se plav... v, no to v tom plavalo normálně brutálně nebo dobře. Nebo brutálně dobře. Jako, <laughs> jako, jako nechodím si zaplavat v ale, ale, bylo to docela jako v pohodě. Já jsem tam měl úplně jiný problémy, než jako řešit, jestli mi to nadnáší nebo no, ne. No, ty, ty, jsi postrácel několik věcí, ne? No, paradoxně právě vůbec nepostrácel. Jako echáč prostě za 70 tisíc zůstal přimontovaný, k tomu na kabelu prostě baterka zůstala. motor baterka, zůstal. Ne... Baterka, baterka, vys, baterka, od motoru, která stojí 30 tisíc, tak ta vysela na kabelech, jo, připoutaná takže ono to tam všechno zůstalo a co je teda největší jako totální pro mě jako halus, tak já jsem měl stahovat průd jo, a já jsem se převrátil s tím průd, takže ten jsem, jak jsem se převrátil, tak jsem ho zahodil, no ten průd se prostě o ty baterky, o ty kábly se normálně zamotal a přitáhl jsem i ten průd sebou. Super. Takže super a přišel jsem jenom vlastně asi o dva balíčky boiliesů jako malých, takže pohoda. A okrytná echáča, to si myslím, že je… Je Nula jako ztráta. No ale zpět na Madin. Skončili jsme u toho, jak se vlastně můj dotaz eliminuje malý kapr. Jo, prostě, když chceš chytat velký Velikosti té koule. Ne, je to velikost koule, uh, uh jako délka vlasů pod háčkem, hmm. jo? a samozřejmě nejdůležitější je krmení, jo? Je. My prostě, my skor, to byla strašná sranda, myslím, oni dělají jako kdyby, uh, uh, jako ti organizátoři, tak každý den dělají prostě uh, byte report, což je jako kdyby, že kolik si toho skrmil za ten den. Jo, A to oni, musíš jako hlásit. Musíš to hlásit, vyplňovat, fotit, před závodem, po závodě, jako, jako ši, Doberman to vymyslel, takže super. Jo. Uchylár, aby na Madin, jenom. A aby měli evidenci, kolik se do toho naháže jakož žrádla, okay. aby to neplesnivělo. Nebo Pokračkuji co. A jenom zkontroluje, jestli nám to natáčí všechno v pohodě. Jasný. No? no. takže byte, Report, no. Takže Byte Report a, tam bylo všude vidět, že jako některé týmy kolem nás prostě za den, jo, vždycky vidíš, 20 kg kukuřice, 10 kg bojlísu, a my jsme jim tam dávali prostě půl kilo bojlísu půl kilo tygřáku. A pak říkám, ty vole, my jsme neskrmili ani to třeba. My prostě my jsme dávali s korbecem třeba fakt jako, já dávám třeba pět, šest kuliček. Tak tup, tup, tup. Že držíte zkrátka. Jako. Jo, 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 prostě aby jako když tam projíždí jako ta ryba, tak aby, aby tam prostě nepřijelo hejno a nevybušilo to tam. Navíc se tím jako vyvaruješ docela dobře sumcům, sum, uh -huh. protože ti prostě se začnou stahovat na ty krmný místa. A samozřejmě vidíš, ti borci co tam jsou poprvé, tak přijedou a chr -chr -nahrnou to tam. Uh -huh. A jsou schopni chytat klidně 8 sumců za noc, 10 sumců za noc. Mají zábavu. No ty jo, to, Ale to jako... nechceš. Vůbec to není právě už pak zával. Jako ani náznakem. Jako. To je tak strašně silný ta ryba na ten kaprovej prů, to prostě jako, hmm. když zahákneš prostě metr 70 až 2 metry, ty vole, to nejde. To prostě jako, to s ním tam strávíš na vodě prostě 30-40 minut, skurví prostě šokáč, skurví návazec, a sebere ti 40 minut prostě času, navíc si tam celý vyluxuje, ti kapři, když tam jsou ty velký slunce, tak oni tam ani nejezdí, tak my třeba jako děláme i to, že když prostě chytneme velkého sumca, tak oni dělají normálně to, že když je pustíš na tom stejném místě, jako oni se zaparkují na dno a jdou tam zase dál žrát my třeba odvážíme prostě, no jako ne pryč jako z revíru, ale odvážíme, my prostě přivážíme třeba ke břehu prostě a úplně na kraj sektoru a pustíme je prostě do rákosu někam do prdele, hmm. aby se nemohli jako, nebo co nejhůř vrátili na to naše místo. Yeah, yeah. Jo, protože oni jinak tam prostě zase zpátky zalehnou a hmm, budou tam vybušovat, hmm. no. A to vidíš, že ho zvedneš a on má úplně plný břicho prostě těch boilísů, přímo těch tvých, takže, takže to je jeden z těch důvodů, co jsme jako tak nějak vysledovali, co jako dělá na tom marín, OK, a uh, vím, že vlastně, když jsem sám byl na balatonu, tak ten uh, rituál začíná, že se samozřejmě postaví bivaky, vy máte, že jo, dva malý. když jste takový jako celkem úsporní mm. takový mm. minimalistický setup. Uprostřed máte barák, že jo, jo, barák, no. A jdu do baráku. Všechno stejné prostě brandy, všechno stejné jako barák. A potom vlastně, ještě před tím vlastním závodem se uh, jde na, na vodu. A začne se mapovat vlastně jako. To už je vlastně zahájený. Nebo zahájený a za, začne se mapovat vlastně echáčem. To no, a toto ano. probíhá i na Madin? Že jako echáčem no, to projdete? No dívej se, já si myslím, že třeba jako Balaton je, uh, ty tam vlastně ten echáč jako, jo, dobrý, potřebuješ ho samozřejmě ale není to jako, ty tam jako nehledáš skoro žádný překážky, že tam žádný překážky nejsou. No. Ale na tom Madin, třeba zrovna konkrétně letošní rok, když jsou prostě, kdy byly vlny, no. a ty jako nevidíš prostě třeba ty oka v těch travách, jo, političníma brýlema, tak ten echáč je jediná věc, která ti ukáže jako kam to můžeš položit, protože těch míst jako kam to můžeš položit není moc, jo. Okay. Tam máš všude prostě uh, traviny, který čehaje až v skoro k hladině. Hmm, hmm. Pak teda, když to tam máš teda jako čistý, ti připadne, tak máš prostě na dně takovýhle traviny. Nebo to máš prostě na dně tvrdý, ale máš tam prostě šlahouny, které jsou po půl metru. Takže když to pokládáš, si to zamotá těch šlahounů a se v a jsi, jsi zamčený. Takže tam je spoustu takových věcí, které musíš jako, jako, o nich vědět, aby si jich vědomej. A jako, uh, my třeba normálně jako zahajíme, jako ten závod. Na balatonu jsi hotovej, Teoreticky do hodiny a půl prostě zmapování, mm. máš to zmapovaný, nic tam není, nic neřešíš, dáváš mm. to prostě nějak podle strategie, podle toho svýho pek kde seš. Ale uh, to Madin, tak tam, tak tam prostě jako jedeš do tmy a nemáš ani jeden prut ve vodě a, a zkoumáš ty místa a, a řešíš to no. Jo, takže vlastně první uh, jako nahození nebo teda položení ve vašem případě. No ty třeba nemůžeš ani udělat to, my třeba na balaton děláme to, že když jdeme sondovat, tak to si náhodíme pruty na odhos. Jasný, no. Tady, bys nahodil pruty na odhos, tak to je nevytáhneš už nikdy. <laughs> je To vám prostě teď tam zapluje někam do tráv a, a nevíš, a. kam to dá, tam jsou prostě trávy všude. A. A. Nejde to. A vůbec to nemá smysl. Takže ty fakt jako si musíš najít místo a ono spousta lidí třeba se dívá, jo, my jsme tam máme super, my to tam máme úplně čistý, paráda, díváš se na echáč, a prostě když jsi třeba v té pětimetrové hloubce, tak ti to ukazuje, že jako nad ní je třeba trošku bahinko, ale ono to třeba není bahno, ale jsou to třeba takovýhle řasy. Jo, ale on, když to do toho... no, ale on, když to dáš do takových hřaz, tak to prostě tady, ryba to jako dokáže to najít, ale, ale je ta pravděpodobnost jako hodně, hodně menší. Jo. Takže my třeba hledáme úplně čistý místa. Jo. Takže vy hledáte jako úplně čistý, prostě jo, nějaký flek, a tam jo. to tak jako pocukruje, mm, prostě jako jo. Přesně tak, no. A samozřejmě řešíš jako s větrem, kam jde vítr, podle toho, jestli to budeš dělat před trávy, za trávy a takovéhle věci a zkoušíš, no. A, zkoušíš, hmm, a my jsme to prostě to místo jako tak nějak jako našli, objevili. A auta nám to jezdilo no. no a vlastně říkáš, vytáhli se čtyři kapry, co jste vytáhli ještě čtyři, něco no. dalšího? Hele, vytáhli jsme čtyři kapry, a já jsem pak vytáhl asi tři nebo čtyři líny a jedno máme otazníček buď to, to byl brutální kapr nebo to byl sumec, ale čím více k tomu vracím, tak to byl asi kapr a to mě teda, jestli to fakt byl kapr, tak ten mě jako mrzí, no. ten mě vrtá teda, i když jsme vyhráli, tak to mě vrtá normálně v hlavě úplně tam v hlavě, co to mohlo být, protože jako záběr a všechno, jízda, to vypadalo jako kapr, ale ten tah byl prostě tak nekompromisní, že to bylo jak sumec. To bylo prostě nehnutelný. To prostě jako jelo, to se jako zatáhlo, jak chtělo, to prostě jelo úplně, hmm. jako si to s tebe dělal dobrý den. No a vy jste vlastně chytli ty ryby relativně? Brzo uh -huh. a potom vlastně všichni napětě čekali, jestli vás někdo přeskočí. No. Hmm. Tam bylo napínavé to, že se chytla ta ryba přes 30, že jo. Větka první asi tři hodiny závodu. No, náhoda, no. nějaká... A potom potom vlastně jako všichni refreshovali pořád vaše stolíčka, jestli, jestli tam někdo náhodou vás nepřeskočil, naštěstí se to nestalo. Takže jak vlastně byla ta kontinuita těch vašich kaprů, jak tak to přicházelo? Hele, my jsme normálně první noc uh, jsme to tam položili, našli jsme, já jsem vlastně na to místo dával jenom jeden prut. Za ze kterého to pak finálně jezdilo, tak jsem dával jenom jeden prut a jinak jsme to prostě samozřejmě každý prut máme rozmístěný na úplně místě, aby jsme pokryli co nejvíce jako celý ten sektor a zjistili vlastně, kde ty ryby třeba projíždějí. No. A ten sektor ještě, když se k tomu vrátím, na Balatonu je to zhruba 200 krát e, půl kilometru? No, nebo... spíš 150 krát půl kilometru. No. no a tady máš 350 dozadu a vzadu to je na tom, jak se domluví se sousedama. Tam je to prostě, nejsou GPSky, neexistují. Tam nejsou, ne? nejsou žádné takové ne. ty, kotvy, jako, prostě, jako ty bojky. Ne. ne. Tam je distanční jedna bojka prostě na pět no. týmů. Jo. A to je jako jenom zdánost. Takže jako, vy můžete být jako prostě. Takže ale... když máš jako, jako blbý sousedy, tak se s nimi můžeš jako dost hádat a řešit a strašně moc lidí tam řeší. Já teda klepu, že mi naštěstí se tomu jako To byla část výmáme. epizody podcastu Naviák, která je zdarma. Ale byla to jen půlka. Pokud chcete slyšet vidět epizodu celou, předplatte si naviják na www.piki.cz lomeno Igor. Předplatné začíná na 123 korunách měsíčně a už teď je tam jeden zajímavý bonus a jedná se o dalších. Odkaz na Piki bude v komentáři nebo popisku. Děkuji moc krát všem za podporu.